Čus lidi, já vás vítám u dalšího random vlogu a dneska jsem tady u chalupy, tu mám tak 3 kiláky odsaď a jsem tu u jednoho jediného důvodu, tady. Tak. To je třtická voda, je to nejlepší voda, kterou znám, je krásně železitá, osvěžující a fakt výborná. Jak jste si možná všimli, tak jsem ostříhanej, no tak potřeboval to taky zastřihnout. Tamhle mám kolo, jsme byli s kamarádem, s tím Matyášem, kdo byl na live streamu, tak ví, kdo to je, tak jsme byli, já nevím, kam si sednu, sám. Tak jsme byli na cyklovýletu, bohužel vlog z cyklovýletu se nám nějak nepoved, protože nebyl čas a jelikož jsme jeli hlavně po hlavní, tak jako ani nebyla tak nějak nálada, byli jsme připostraný strachy, aby nás něco nepřijelo. A tady je bažina a já do ní šlápnu a skválně, co mi to udělá. Fuj. Někdy můžete vidět. No jinak dneska to byla celkem sranda, byla s Matesem byla i jako taková menší, jak to říct, trošku byl s ním problém, ale to je moje osobní věc. Já jsem přijel a oni už tam samozřejmě 10 minut čekali, protože hajzl Vašek, že jo, prostě musí chodit později. Takže to bylo taky dost na hovno, ale tak znáte to, no. Tak. Teď jenom doufám, že to auto, co jede tamhle, takže nejede sem. Ne, dobrý. No, takže tak. A já bych pro vás měl takovou, já se podívám ještě tamhle. Já bych pro vás měl takovou krásnou soutěž. Asi o pamětní kartu s adaptérem 8 GB. Možná, že bych tomu něco přidal jako svůj náramek nebo něco takového. Ale to bych možná ještě vyhlásil jakoby předem, co by bylo podmínkou a tak, protože jo, super. Tak na druhou stranu se asi nedostanu. Tak to je v háji. Mě nevidíte, že jo. Tak, teď je to lepší. No, řekněte na můj účes něco. Schválně, jestli se vám líbí. Jako vím, taky jako tady. Spousta lidí mi říká, že já nejsem pěkný, což sice jako pravda je, ale tak jako za ostříhání se nestydím. Někdy vypadám jako dement, ale někdy zase ne. Takže teď už to potřeba zastřihnout a hlavně bylo to narychlo, takže ani tak jako, že se tolik nebojím, no. Ale tak jako, važte prosím své komentáře typu, ty seš debil a tak. No, protože jako tomu člověku to potom udělá, jak to říct, jemu líto, že všichni říkají, že je vypadá jak dement a tohle, ale to u mě neplatí. Já se mám dobře. Takže, prošli jsme si krásně tady k potoku a zpátky a já přemýšlím, co teďka, protože že bych ještě udělal cyklolog, jakože jak jedu. No dobře, já načepuju tady vodu, nech si jdu vzít flašku. Momentíček, tak dobrý, musím vylít flašku a tady to vyleju, dobrý, v pohodě, teď to vymeju to, tak, dobrý, no a tohle video budu pravděpodobně vydávat až v neděli večer,
možná v pondělí ráno. A jelikož nemám zrovna nějak omezený čas, tak bych... Ne. Tak bych možná bych se setkal s fanouškama. To nevím ještě kde, ale to asi spíš ne, jako to bych ohlásil bych to na naší facebookové stránce, takže kdo nedal ještě like, tak určitě dejte like na facebookové stránce. A já se ohlásím za chvilku, jak pojedu krásně na kole, takže zatím čau. OK, už jedu, tamhle vidíte tu studnu, takže jedu. Vím, v těch brejlích a hlavně vypadám jako, jak to říct, no prostě nevypadám úplně nejlíp, ale celkem je to zatím v pohodě, akorát, že já nevidím na cestu. No, můžete poznat, že jedu, protože, hej, takhle to uděláme, hej, takhle jedu, no. A takže je dost sranda. No a to bylo asi z toho vlogu všechno. Já děkuju za zhlédnutí, pokud se vám video líbilo, rozhodně dejte like, sdílejte ho. A huj, kdo by to řekl, já budu zadechanej. Já normálně za 9 dní najedu 600 kiláků. A tady je to prdlajs. No jo, tak po té zimě, že jo. No to je jedno. Takže pokud se vám video líbilo, rozhodně dejte like. A u dalšího videa se na vás budu těšit. Čus.